dnech 7. až 10. listopadu 2016 se uskutečnil na půdě naší Univerzity Tomáše Bati dobročinný bazar. Ten každoročně pořádá Fakulta humanitních studií společně s dobročinným obchůdkem a obecně prospěšnou společností Dotek ve Vizovicích. S nápadem na realizaci této akce, která se těší již svému 6. opakování, přišla tenkrát jedna z našich studentek. Studovala jsem obor sociální pedagogika, bakalářské i magisterské studium. A dobročinný bazar, to byl takový nápad vlastně univerzity a mě a dobročinného obchůdku. My jsme se snažili s obchůdkem nějak navázat spolupráci s univerzitou a toto byla vlastně první taková akce, kterou jsme s univerzitou vytvořili a stala se víceméně tradiční. Každý může vlastně darovat věci nebo si nakoupit, za to dostane slosovatelný lísteček a univerzita dává jakoby výhry. Lidé darují, vlastně pomáhají seniorům, můžou nakoupit za dobrou cenu dárky pro své blízké před Vánoci a ještě vlastně můžou něco vyhrát, je to takové prostě i pro ně zajímavé. Naše dobročinné bazary mají takovou vzestupnou tendenci, takže každý ročník je o něco lepší a lepší. Od samého začátku se o akci stará paní doktorka Anna Krátká z Ústavu zdravotnických věd naší fakulty. Záměrem bazaru je pomoci těm, kterým nebyl osud příznivě nakloněn. Společnost Dotek totiž pomáhá pečovat o seniory se sníženou schopností sebeobsluhy, například nemocným Alzheimerovou chorobou a jejich rodinám. Díky vaší pravidelné a vzrůstající účasti na našem bazaru se nám společně daří tuto službu podporovat. Dneska není návštěvnost nějak veliká, ale možná ještě někdo přijde, ale předchozí 3 dny byly úspěšné a máme radost, protože jsme obohatili obchůdek o nový sortiment. Dalo by se říct, že to bude nejlepší ročník, pokud teda nepočítáme loňský a ještě jeden předminulý, kdy nás podpořila nadace Divoké husy, takže výtěžek zdvojnásobě, ale to jsme nepožádali o toto podporu, tak ale výtěžek bude ten, který jsme tady vytěžili. Že bude nejvyšší ze všech ročníků, zdá se. Na závěr bazaru ve čtvrtek 10. listopadu se konalo slavnostní slosování. A že vyhrát může opravdu kdokoliv, kdo na bazárku nakoupí, dokazuje i to, že tento rok jsem vyhrála já. Chceme touto cestou poděkovat všem, kteří se jakýmkoliv způsobem do bazaru zapojili. V tomto ročníku se díky vám podařilo vybrat částku 15 068 korun, která bude jistě smysluplně využitá ve prospěch klientů společnosti Dotek. Děkujeme, že s námi pomáháte a těšíme se v dalším roce na viděnou.